Krásné páteční dopoledne od mikrofonu Radiožurnál Sport vám přeje Katka Neumannová. Zimní halová atletická sezona skončila, sportovci si vybírají krátké dovolené a vyrážejí za další přípravou na letní sezonu. Můj dnešní host je i v 37 letech velkou postavou české atletiky, a to nejenom svou výškou. Je halovým mistrem Evropy z roku 2011 a držitelem národního rekordu na 60 a 110 metrů překážek. Na domácí scéně nemá už dlouhou dobu konkurenci. Petr Svoboda. Petře, ahoj. Ahoj, Kačko. Petře, je krátce po halovém mistrovství světa v Bělehradu. Už to přebolelo. Tak nepřebolelo a ono to bude ještě dlouho trvat, protože nejhorší, když jsem věděl, že na to finále tam prostě bylo, že po rozběhu jsem věděl, že to vypuštění, prostě, že tam je ještě větší čas, takže prostě dlouho mě to bude strašit, protože ta forma furt přetrvává, co mám. Já jenom doplním, že ty si vyhrál rozběh a vlastně s tím časem z rozběhu by si ve finále byl někde na hranici medaile a sám říká, že tam byla ještě v rozběhu rezerva. Je to o smůle nebo si udělal nějakou konkrétní chybu v semifinále, která tě stála postup? Tak chybu jsem udělal a to bylo tím, že vlastně letos mi nejdou vůbec starty, ale tam se mi to prostě teda úplně echt nepovedlo, protože jsem při povelu pozor. Se mi rozkmitaly oči. Já mám vždycky vybraný bod, na který se soustředím a jenom poslouchám a nechám se prostě vysvobodit tou ranou. A tady najednou z ničeho nic připovedu, pozor, se mi rozkmitaly oči a najednou prostě jsem blbě zareagoval. I když jsem zatlačil do těch bloků správně, tak takový ten pohyb toho těla byl strašně pomalý. No a oni mi tam kluci utekli a najednou se z lehkosti běhu stává prostě rvaní. Je to tvrdý, člověk přisedne, chce to zrychlit a akumuloval se jeden problém za druhým, takže v podstatě já jsem běžel, takže jsem vytvářel takové překážky, které mě prostě zpomalovaly a nakonec chybělo málo, ještě na poslední překážce jsem byl stejně nad překážkou s klukem, který vlastně běžel 7,58 nebo 7,59 a to já mám ještě docela rychlej zášlap za poslední, že to mohlo být prostě, že jsem mohl, i s tou chybou jsem teoreticky mohl postoupit do finále, ale tím, že se mi tam podlomila noha, tak jsem došel, tak hod, překážky jsou o tom, že překáže a je to smůla prostě. No. Teda mě zajímá ten okamžik toho startu, kdy ty říkáš, že fixuješ oči na nějaký bod a že se ti rozkmitali. Stalo se ti to už někdy, nebo je to něco, co se ti stalo poprvé? Já si to nedokážu představit. Je to právě, že poprvé, co se mi to stalo. Vždycky jsem měl takový ten, to je spíš, jakoby já to trošku přisuzuju, má strach z neúspěchu. Začíná mě to tak jako nějak pronásledovat, protože už na hodně závodech jsem měl na mnohem lepší výkon, forma byla. A vždycky jsem to nějak pokazil a pamatuju si, že vždycky nejhorší je ten strach z toho neúspěchu. A mám pocit, že právě při tom povelu pozor, no spíš si to říkám, ale v tu chvíli já se kolikrát podberu až v cíli od výstřelu. Jo. Takže nevím, co mi tam úplně proběhlo, ale myslím si, jako, že ten strach z toho to může být, že se jako takováhle chyba stane. Může se ti stát, že s přibývajícími roky je v tobě jakoby víc té zodpovědnosti a že třeba chybí taková ta lehkost, kterou mladý závodník, který má všechno před sebou, nemá? Fyzicky určitě. Tam ta lehkost chybí. Ono totiž je těžký, nebo lidi říkají, hele, ty už máš tolik let, jako zkušeností musíš mít spoustu, ale jak už jsem řekl v jednom rozhovoru, a fakt jsem to řekl dobře, že prostě to tělo moje stárne a já se každý půl rok s ním učím znova fungovat. V podstatě. Protože každý rok je prostě to tělo jiný a je to o tom, že nemůžu si pamatovat z toho, co bylo třeba před rokem. A teďka najednou já jsem prostě připravený jinak. Je to prostě takový, že nevím, jestli to umí ovlivňovat přesně ten start, tohleto všechno. Jaký je zhruba u tebe poměr závodů, které se ti vyloženě na 100% povedou a víš, že se tam žádná technická chyba nestala a těch, kdy nějaký prostě technický problém na trati, zaškobrtnutí, prostě něco, co není ideální, nastane? Ježiš, tak tohle to se nedá tahle rozčlenit, já to mám spíš vyvážený, že dokážu rozjet začátek a udělat chyby prostě v druhý půlce, anebo prostě pokazit začátek a prostě v druhý půlce to rozjet, že ono i ta chyba je v podstatě takový spínač toho motoru. A já když běžím a prostě třeba bouchnu do překážky patou, tak mě to jakoby v tu chvíli naštve a dokážu zrychlit. Je to jakoby úplně ten samý efekt, jako když někdo vedle vás běží, chytnete navzájem rytmus a prostě honíte jeden druhýho. Prostě jak kdyby periferně vidím, že on zrychluje, tak jak kdyby mě to taky dokáže přepnout. Tak tahle se to mění. Má na tvůj výkon i vliv dráha, kterou dostaneš pro závod?
Je to jak s koňma prostě. Normálně podle mě všichni bychom potřebovali ty klapky na oči, protože já občas se mi stává, že umím běžet rychle z první i osmý dráhy, když nikoho nevidím. Ale samozřejmě jsou typy lidí, kteří prostě vedle sebe potřebují vidět ty lidi, že případně být před nima, že je to jako pak nese... I mně se dobře běží, když jsem jakoby vepředu, že mě někdo jakoby netlačí, můžu si běžet to svoje. A jsou kluci, kteří přesně potřebují to, že se honí o každý centimetr. A tahle jim to jakoby, tahle běhají rychlejc. Ale já jsem někdy, tím, že já běhám v Čechách a 17 let jsem tady neprohrál, takže jsem si hodně zvykl na ten běh osamocen. Souboj s časem. Takže v podstatě já, když pak přijedu na velkou akci, a jsou tam kluci, kteří jsou buď rychlí jako já, nebo více jak já, tak najednou já jsem překvapen, že nevyhrávám o metr já, ale že jsme buď na stejno, nebo o půl metru prohrávám. Že tam prostě nejsi sám. Že tam prostě nejsem sám jako tady, no. Petře, ty jsi na podzim strávil spoustu týdnů na Tenerife. Chystáš se tam nyní znova. Jak dlouho jsi tam byl a proč jsi zamiloval zrovna toto místo? Tak byl jsem tam 10 týdnů, je to dlouhá doba, prvně jsem měl jít na 6, ale tady se v Čechách trošku zhoršila ta covidová situace, tak jsem to tam ještě o 4 týdny prodloužil, bylo to super. Já jako by sprinter miluju prostě teplo, takže v tomhle směru pro mě prostě ty Kanáry jsou asi nejstabilnější a je tam úžasný sportovní centrum, v podstatě skvělý stadion, je tam skvělý zázemí, že se tam dá běhat i v parcích, je to prostě super posilovna tam je. Takže na jednom malém místě já mám všechno, co totálně potřebuji, takže to jsem si tam zamiloval. Ale teda teďka, když jsem tam byl 10 týdnů, tak jsme měli ubytování, že když jsme tam byli v době covidu, tak vlastně tam v 10 hodin se uzavíralo všechno. Takže já jsem myslel, že bydlíme v klidné zóně za super cenu v apartmánu. A teďka, když jsme tam měli na těch 10 týdnů, tak jsme to objednali znova. A akorát už nebyl covid. A zjistili jsme, že bydlíme v party zóně a pod náma byly dvě nové irské puby nebo kluby, takže a jelo to tam do 6 do rána, takže já první týden, když mi začala cukat ruka nervama, tak jsem si přál, ať se vrátím zpátky na ten ostrov Lanzarote, kam jsme jezdili asi 18 let, takže já jsem proklínal, že jsem něco takového nového našel, ale pak jsem si zvykl po těch 5-6 týdnech. Jsi rád takhle dlouho mimo domov, nebo si to vše obětoval právě halovému mistrovství světa, aby si byl 100% připraven, nebo je to prostě pro tebe pohoda být takhle dlouho od přátel, od kamarádů, i když samozřejmě atleti se tam střídají a nebyli jste tam sami? Já už jsem prostě za tu dobu naučený na tady ten kočovný život, prostě, že spím skoro třeba v době sezóny každý víkend v jiný zemi. V jiném hotelu, běžím na novém stadionu, takže v podstatě na tohle já jsem zvyklý. Ale já mám ještě výhodu v tom, že vlastně si tam sebou beru vlastně i přítelkyni, která taky atletka, že je to super. A vlastně žiju tam stejně jako doma, takže pro mě jako ta rutina, kterou já žiju, která mě baví, kvůli který jsem vlastně nemusel se rozhodovat mezi jakoby volným časem, anebo prostě co budu dělat, pro mě volný čas a ta zábava se sportováním je prostě jde ruku v ruce, takže funguje to dobře. Takže pro mě potom 10 týdnů na Kanárech, i když je to mentálně jedy náročný, ale jako pro moje tělo je to nezbytný a je to super. Tvůj trenér je v posledních letech Dan Heyret, který tam s tebou nebyl. Jak vlastně jsi nastavil v současné době, kdy už víš jako sportovec, co potřebuješ, vztah s trenérem, co se týká jeho vstupu do tréninku, jak on moc ovlivňuje tvůj tréninkový plán, v čem on ti ještě může pomoci? Tak Dan Heyret je zrovna takový ten trenér, který prostě na to jde fakt jako od lesa, komplexně. A má takový to super pravidlo, že kondice je základ všeho, což v podstatě samozřejmě to je obecně, jakoby, ale nikdy se na to zapomíná, že bez té kondice člověk, když vlastně ji nemá, což byl můj problém, tak jsem se vždycky natrh jsem si sval, natáhl jsem si tříslo, protože ten sval, i když byl připravený na ten výkon, tak nebyl připravený to udělat tolikrát za sebou. Takže proto jsem se většinou zraňoval. A ta kondice, když jsem to s Danem vlastně jsme spolu začali a v roce 2017 jsme měli svoji poslední, nebo jsem měl svoji poslední medaili zrovna v Bělehradě bronzovou, takže v podstatě fungovalo to tělo na to super reagovalo. A hlavně to začlenění toho i toho tréninku jakoby toho kondičního typu, co on dělá třeba se zápasníkama. Jo, ono jako někdy kombinace tady těch sportů je to o zábavě a je to i o tom, že prostě člověk něco inovuje a může to fungovat. A já jsem najednou trénoval prostě úplně jinak, než jsem znal z dřívejška, když jsem trénoval s Luďkem Svobodou. A teďka najednou prostě jak kdyby jsme šli prostě jinou cestou, která prostě taky funguje. Takovou tou ozdravnějším systémem. To
Mluvil jsi sám o tom, že se učíš své tělo znovu a znovu znát. Co všechno ještě se můžeš naučit, změnit, udělat jinak? Prostě v čem se můžeš posouvat, přece jenom ve věku, který není pro sportovce ten úplně nejmladší? Tak ono upřímně, to tělo tu otázku vytvoří samo. Já prostě jakoby nevím, co ještě víc. Já v podstatě vždycky zjišťuju jakoby tady ty odpovědi na ty otázky, co s tím tělem dál, tak jakoby během toho roku. Že mi začne bolet prostě nový místo. Záhadně to, co mě bolelo, předtím přestalo bolet. Je to prostě takový překonávat a umět pracovat s těma bolístkama, které můžou ovlivnit výkon a zároveň můžou spustit větší problém. Takže je základ prostě s tímhle tím se nějak zkusit jako stáhnout s tím tělem za jeden provaz prostě. No. A jakoby fakt nic nepodceňovat, to je prostě pro mě v tomhle věku jakoby asi úplně ten nejzákladnější faktor. No. Ale jakoby není nic, co bych třeba teďka neuměl řešit. Jako zaplať pánbu za to, to je taková ta sinusoida, že já teďka jsem zrovna, jedu možná na vrchol s tím zdravím a zase to bude chvilku třeba potom špatný. Ono jakoby je to o tom načasování, který já neovlivním toho těla, dokdy bude vydrží zdravý tady ten nápor a jak dlouho to stihneme tím tréninkovým ozdravným systémem prostě udržet co nejdýl na nějaký úrovni. No. Trenér občas slouží i k tomu, aby toho závodníka jako postrčil, když už nemůže, nechce, je unavený a prostě zmotivoval ho jít dál. Kdo tebe motivuje ráno vstát a jít na trénink ve chvíli, kdy jsi unavený, nechce se ti? Prostě ten den to není dobrý. Donutíš se sám sebe? Já mám hroznou výhodu v tom, že já jsem pořád strašně hladový po tom bojování a po tom úspěchu. Protože prostě já jsem si svoje nejlepší léta odležel v nemocnicích, takže v podstatě pro mě furt tady ta hladovost a jakoby ta touha vyhrát, bojovat o nějakou obrovskou medaili, která ještě by mohla teoreticky přijít, tak je pro mě jako nejlepší motivace a největší. Petře, ty jsi v minulém bloku řekl, že nemáš žádný problém s motivací, s tím ráno vstávat a jít znova na trénink. Co to je, to, co tě motivuje jít dál? Je to láska ke sportu, nebo je to vidina úspěchu, vyhrát něco, porážet další soupeře? No, v podstatě to je to věc, bez které už si neumím představit fungovat. To je i to, že prostě teď vím, že až skončím kariéru, tak prostě budu muset být hodně blízko sportu, protože chci prostě sportovat fakt dlouho, co to půjde, jakoby to for fun. Ale jakoby to, co mě motivuje nejvíc, asi je prostě, že já ve své největší době, kdy mě to fakt běhalo, tak jsem vždycky prostě buď udělal stejnou chybu, anebo jsem se zranil tak, že prostě to nešlo to prostě. I když jsem běhal třeba rychlejší časy, než tedy pak měli medaile. Tak to jsou takové ty chvíle, kdy já jsem dokázal vstřebávat ten pocit, který nechci zažívat. Ten neúspěch toho, že buď stojím těsně před, anebo na to bylo, ale udělal jsem chybu, že jsem zakop. Tak tohle to jsou ty momenty, které jsem si prostě jakoby schovával. A nebo když jsem seděl, nebo když jsem ležel v nemocnici a řekli mi, že budu rád, když to rozchodím, tak prostě to jsou všechno věci, které mě prostě postavily zpátky na nohy a donutili mě bojovat. Sport je pro tebe i obživou. Vnímáš to tak, že třeba problém zdravotní, který číhá za každým rohem skoro na každého sportovce, mu může vzít nejenom tu sportovní kariéru, ale může mu vzít i vlastně obživu. Je to spíš pro tebe motivující nebo stresující? Teď to říct, jak bych... No, jakoby nemám s tím v podstatě problém, protože vím, že budu muset něco dělat a vždycky si něco najdu. A tím, že já jsem prostě vyrůstal na farmě, tak prostě já jsem byl zvyklý pracovat rukama, takže mě to jako nevadí. Naopak... Asi budu chtít dělat něco tvořivého, nevím, ale nemám stres jako z budoucnosti toho, že skončím, protože pro mě je to furt, žiju si svůj sen a už jsem dost velký na to, že vím, že to žiju si svůj sen jako brzo skončí, věk je neúprosnej. Takže se to snažím užívat, i ten pocit toho, že můžu ráno stát a i dělat to, co mě baví. Tak je to pro mě prostě úplně top. Na dráze si v Čechách neprohrál, ty už si o tom mluvil spoustu a spoustu let. Já teda nevím kolik, ale určitě hodně porážíš bez problémů o generaci mladší soupeře. Není to pro ně demotivující vůbec se vedle tebe postavit? A nebo naopak si myslíš, že by to pro ně mělo být motivující tě porazit? No, já bych si přál, aby mě tady někdo poslal do sportovního důchodu třeba výkonem, který zaběhne. Abych tady třeba už nebyl a nezabíral třeba někomu místo. Ale je teď smutný to, že vlastně za můj výkon v mém věku jsem v podstatě jakoby
neuznán, jakoby, nebo jakoby lidi spíš to, jakoby zabrou se sem na jednu komunikaci pod článkem a jakože to je špatný v podstatě, to jsem tam předvedl, že jsem vlastně v rozběhu zaběh třetí nejlepší výkon v rozběhové části, kde 80% běží prostě naplno, jakože bojují o ten postup. A myslel jsem si, jakože to není špatný výkon, ale prostě už to funguje jinak, jako lidi už na to prostě jinak reagují. A teď nevím, co jsem tím chtěl přesně říct. O té mladé nastupující generaci, jestli seš pro ně spíš motivací, anebo naopak, jestli je demotivuje prohrávat s někým, kdo prostě v Čechách neprohrál tolik let. No. Já si myslím, že jsou tady dva, který se může podařit prostě nějakým způsobem běhat rychle. A myslím si, že když už mají mít nějakého takového toho chrta, který ho honí, tak proč ne prostě toho, který tady má český rekordy a můžou oni vyjít klidně na moje místo a vyměnit ten český rekord za svůj. A myslím si, že třeba já, když jsem začínal, tak jsem a do dneška lituju, že tady nebylo víc kluků, kteří běhali podobně jak já, protože to je prostě ten nejhorší, co se může stát, když člověk je prostě úplně sám. Takže kdyby jim mohlo motivovat aspoň to, že mě třeba porazí, že někoho, kdo tady má takhle zaběhlý velký výkony a furt mám výkonnost takovou, kterou, že kdyby zaběh ten druhej za mnou, tak je tady oslavován, že je to nový nástupce a je to prostě super výkon. Takže furt ty moje výkony jsou tak dobrý, zatím si myslím, že když by chtěl někdo mě porazit, tak bude dobrý. Tak v něm uvidím prostě toho nástupce a mohlo by o tom posunout. Běháš 60 metrů překážek v hale a 110 venku. Vysvětli mě jako laikovi, jaký je rozdíl v těch 50 metrech, který dělí závody v hale a venku pod širým nebem. Tak 60 metrů překážek je prostě je to o dynamice. Ten doma má skvělý start a fakt je to takový víc sprinter, tak v hale je prostě nejlepší, jako teďka na jako světový rekordman Grant Holloway, který zaběh 7:29. Vlastně světový rekord a ten člověk je v hale je neomylný. Kam nastoupí, vyhraje. Fakt jako opravdu ten člověk ještě neprohrál v hale za svou kariéru. A pak běhá venku, kde má najednou o polovinu víc možností udělat chybu. A nemá tak dobrý třeba takový to RVčko, tu rychlostní vytrvalost. Takže je v tomhle hlavně ten rozdíl, třeba u mě je to o tom, že v hale mám 5 možností udělat chybu, venku jich je 10 těch překážek. Takže to je pro mě to, kde já jsem většinou jakoby ty chyby dělal, jinak na ten čas, co mám český rekord, je prostě špatný. Petře, sportovec má podle mých zkušeností buď mládí, anebo zkušenosti. Jak bys se svými současnými zkušenostmi naložil třeba před 15 lety? Co všechno bys dělal jinak? Tak nad tímhle já přemýšlím hodně často. A myslím si, že hodně sportovců nad tímhle uvažuje. A dělal bych hrozně věcí jinak. Strašně. I když teďka zpětně jsem rád za všechny ty problémy, co se mi staly, protože mě to posunulo, dovyvinul jsem se v něco prostě, co ty problémy udělali, ale prostě, ježišmarja, strašně věci bych změnil. Ale doufám, že ku prospěchu i toho, abych něco dobrýho ovlivnil, ale jakoby hlavně ten přístup k tomu. Protože dřív to bylo hrozný, jakoby nebyl jsem profík. Dlouho jsem nebyl profík a to mě mrzí, že nikdo to ve mně neuměl probudit takovou tu touhu vyhrávat, ale jakoby, protože já byl jako malý namyšlený, že mi to prostě půjde hned a věřil jsem, že mi to půjde hned, protože jsem hokej, fotbal jsem hrával a jako dokázal jsem se do toho rychle dostat. Takže já jsem prostě, když jsem začal s atletikou, tak mi to prostě šlo. Takže to byl takový zajímavý vstup prostě do té atletiky jsem měl. No. Myslíš, že jsi ve své době plýtval svým talentem? Hrozně, strašně. Hřešil jsem na to, protože jsem si myslel, že jsem rychlej. Myslel jsem si, že jsem dobrý, tak prostě to bylo takový to namyšlený, že mě to půjde samo a vždycky. A tím jsem hrozně, hrozně hřešil. A proto se mi to podle mě všechno vrátilo v těch 25 letech, ty operace a všechno. Protože jsem místo toho a stačilo jenom poslouchat ty lidi kolem, protože spousta atletů, když jsem tam přišel, tak každý řekne nějakou tu svoji prostě radu z minulosti. A nepodceňuj to a nedělej to. Nebude to mít dobrý vliv na tvoje zdraví. Bum, všechno jsem si musel projít sám. Kdybych jenom stačilo, abych poslouchal. Já jsem četla, ty jsi to teď vlastně i o sobě řekl, že v určitém věku jsi se nechoval úplně správně. Nebyl v tvém okolí někdo, kdo by ti nejenom radil, ale kdo by tě trošku profackoval a řekl, stoupni si nohama na pevnou zem a začni makat a budeš jedním z nejlepších na světě? Ne, protože nestalo se mi to. Protože já si myslím, že já díky svým zraněním a díky všem tady těm jakoby neúspěchům důležitých závod,
tak jsem nikomu neprobudil přesně tohle, aby tohle to někdo udělal, aby to za to stáhlo, si myslím. Když jsi ze zdravotních důvodů běhat nemohl, to je zhruba těch 10 let zpátky, prostě o tvých problémech, velmi vážných problémech s achilovkou, z nohou se toho napsalo hodně, tak si zažíval asi nejtěžší období ve svém životě. Posunulo tě to někam dál lidsky? Jak moc jsi se změnil jako člověk? Nevím, jak jakoby pro lidi, ale spíš jsem se poznal a spíš jsem pochopil. Víš, jako než aby to mělo úplně nějaký velký dopad na chování, pak akorát to má za příčinu, většinou se člověk spíš stáhne, když pochopí, jak to fakt funguje. Tak má pod, jakoby, když to zhrnu, v době těch problémů, tak se to vytříbřovalo hrozně, ty známí, přátelé, kamarádi. Je to takový prostě, že člověk, jak nechodí ven, furt se lituje, tak jakoby přichází tady o tohle z tu část toho fungování prostě. Takže bylo to strašný složák pro mě tenkrát, ani nevím, jak to jinak říct. Ty jsi dostal od Pána Boha nadělený velký talent a prostě atletickou postavu snů. V čem ty sám na sobě vidíš největší talent? Je to v rychlosti, je to v síle, je to v kombinaci všeho, je to v šikovnosti? Prostě zkus to popsat. No. Mám takovou vizi, samozřejmě přemýšlel jsem nad tím, co mě dělá třeba někdy toho fakt jako už delší dobu toho lepšího v tom sportu. A na nic jsem nepřišel, co by neměli ostatní v podstatě. Máme všichni všechno stejně. Akorát já jsem vždycky uměl, když jsem běžel a měl jsem pocit, že běžím naplno, ty ruce kmitají kolem té hlavy, ten kotník prostě běží, mám pocit, že na 100%. Já jsem najednou dokázal, i kdyby ještě k tomu třeba 30% přidat. Nevím, jak jsem dokázal zrychlit, ale najednou tam bylo prostě třeba 30% víc a ještě v tom byla prostě síla, byl tam prostě, jak bych měl další přídavný motor. Tahle jsem vždycky cítil, že mám něco takového navíc. A jinak výška, osvalení, maximálně mám lepší aerodynamiku kvůli vlasům, že jo? Ale jinak jako si myslím, že mám všechno stejný. Kolik času trávíš posilovně? Protože na tebe, když se někdo podívá na sociálních sítích, tak ty jsi prostě chodící anatomický atlas. Kolik času ze svého tréninku věnuješ posilovně? Ale jako sprinter je to pro mě alfa omega úspěchu. A ještě tím, že teda já když dokážu mít volno, tak dokážu vážit i 107 kilo a pak a jako závodní váha je 90 až 95 v tomhle rozmezí. Takže jako někdy je to boj s větrnými jiným líny. Ale jako by ta posilovna je pro mě strašně důležitá, protože jsem sprinter a fakt tu posilku potřebuju. Takže třeba v době, kdy ta posilovna je zařazená hodně, tak třeba mám až čtyřikrát za 7 dní. Atletika je velký sport, je v ní hodně lidí. Kde máš nejvíc kamarádů? Mezi sportovci, atlety nebo v úplně jiném světě mimo sport? Tak já mám asi všechny sportovce. Jako nebo všichni, co prošli nějakou jakoby svoji profesionální osobní jakoby cestou sportovce. Takže jakoby spíš ty sportovce, no. Jsem se to úplně zamotal. Ne, to je úplně v pořádku. A máš třeba ještě sport, máš ještě kamarády z dětství, z doby, kdy jsi žil mimo Prahu, nebo už jsi se teď obklopil lidmi, kteří dělají podobné věci, žijí poblíž tebe, nebo třeba ti zůstali nějaký kámoši ze školy? Tak jelikož já pocházím jakoby v Střebíče, nebo od Střebíče z Budišova přímo, tak vlastně jakoby tam do 15 let jsem měl kamarády všechno, ale pak jsem se odstěhoval do Prahy. Takže jakoby takový ty, mimo ten sport, ty dětský, tak ty jsem nechal v podstatě doma. A tady jsem vlastně jakoby najednou objevoval kámoše prostě ve sportu a jakoby najednou tihle těmi hlavně všichni zůstali. Tady to jsou všechno spíš bývalí sportovci. Dají se podle třeba atletických disciplín trošku vypozorovat povahy lidí, třeba že vytrvalci jsou klidnější, sprinteři jsou výbušnější. Vnímáš to takhle? Funguje to podobně mezi lidmi okolo tebe? Je to naprosto stejný. No. Většinou ty sprinteři to jsou vnitřně cholerici, nebo jako máme ty energie někdy až moc na akumulí se. Ale jakoby je pravda, že třeba 800, 1500 jsou takový salámisti většinou, takový jakoby, ale jako pohodáři. Samozřejmě to je to samé i třeba zase zvláštní koule, koulaři to jsou takový medvíci. Nevím, no, jakoby, myslím si, že to sedí pár sprinteři, to jsou většinou takový, jakože, že umějí bouchnout prostě, mají v sobě tu energii. Když mluvíme o lidech a přátelích okolo tebe, jak moc se ti protřídili právě v tom složitém životním období, kdy jsi vlastně 3 roky nemohl běhat, nesportoval si, vypadalo to, že tvoje kariéra je u konce. Jak moc se to pročistilo? No,
tohle právě takový, bylo takový zvláštní, že vlastně mě jakoby ty lidi neopouštěli, jakože by mě najednou jako za mnou zavřeli dveře nebo tak. Ale je to spojený s tím, že v podstatě já jsem 2 roky jezdil po nemocnicích, nikam jsem pořádně nemohl chodit, protože jsem byl furt nohu vsát, protože je to takový prostě, že se spíš člověk uzavře před těma lidma a tím o ně přichází. Takže jakoby měl jsem lidi samozřejmě, kteří mě přestali věřit třeba při mém návratu a nebylo jich málo, ale v podstatě zase bez těchto lidí to nejde prostě, no. Já je asi v tom životě taky potřebuju, aby prostě oni vám dávají energii zdarma, ti, co nevěří, ti, co prostě, kteří odejdou. Ale jakoby bylo víc těch, kteří byli v pohodě. Už delší dobu máš vedle sebe přítelkyni Katku, která je také sportovkyně, která s tebou jezdí na soustředění. To, že začala běhat kratší tratě sprinty, je to náhoda nebo je to kus tvé práce? Tak ona chudák běhala 1/4 a vždycky ty tréninky tak strašně bolely, že jsem si naopak vybavil, jakoby, když já jsem dělal více boje a běhali jsme třeba na tu 15/4, jak to bolelo mě, tak jsem se v tom prostě hrozně zhlídl, v té bolesti, co měla. Jsem mi říkal, hele, nejsi ty náhodou třeba sprinterka, protože jako muskulaturu na těch stehnách má, tak... A ona, že by ráda běhala něco kratšího, samozřejmě, kdo by nechtěl, ale jakoby vyzkoušela si to a projevila takovej, já tomu říkám, že... Je v autoškole při jakoby, s fungováním svého těla, jakože že ještě nemá řidičák k tomu tělu. Že ho ještě nemí natolik ovládat, aby prostě ty překážky mohla běhat. A teď už normálně se dostala do fáze, kdy už věřím tomu, že prostě má to tělo pevně v rukách a prostě ví, co má dělat. A neobjevil jsi sám v sobě trenérské vlohy tím, že si ji trošičku přivedl na jinou dráhu k jiné disciplíně a určitě občas na její tréninky i dohlížíš? Neobjevil. Rozhodně bych nechtěl trénovat svoji manželku třeba. To prostě si nemím představit, to řešit na stadionu i doma. Ale spíš myslím, že ona se našla. Ona se našla v něčem, co jí baví a je to prostě zábavný, no, než já. Měla jsem tady na rozhovor už několik atletů, kteří mají doma atletické protějšky. To znamená, že jsou partneři v životě a oba dva jsou atleti. Jak to funguje u vás, když vlastně se vrátíte z tréninku domů? Pokračuje povídání si doma znova o atletice anebo se snažíte přešeltrovat na něco úplně jiného a nechat sport za dveřmi? Neumíme to. Nechat to prostě za dveřmi je to spíš o tom, že rádi si o tom povídáme, že jsme oba dva takový i ukecaný, že Kačka je ten typ, že prostě musí všechno jakoby pochopit do detailu, když něco jde dělat nově, takže ty překážky naučit je složák, ale v podstatě jakoby ani... Já jsem se o tom zase ztratil úplně. To nevadí, tak se zase najdeme. A když třeba... Jste oba na tréninku, děláte technickou disciplínu, skáčete přes překážky nebo běháte přes překážky, rozebíráte třeba video natočený z tréninku, kdy vlastně u vás rozhodují technické detaily, potřebujete se vidět nebo ne? Hele, ty překážky jsou hodně o tom, aby to člověk měl naběhaný a nakoukaný, protože někdy člověk, když vidí to video na tom tréninku, tak v podstatě musí prostě vědět, jak vypadá v té letové fázi, aby věděl, co vlastně má. To jsou ty ruce, jsou taky kormidla. A v podstatě, když to umí, tak prostě, když to vidí vlastně, tak to umí změnit a to je důležitý. A proto my třeba doma, je pravda, že v tomhle jakoby hodně žijeme, že se furt jakoby babráme v těch videích, v těch překážek. To je vlastně pravda, že v tomhle jsme jakoby doma asi na nejhorší cestě k tomu, co řešíme nejčastěji. Hned to propojíme na televizi, dáme to a prostě sedíme u toho a hledáme ty detaily. Takže to vlastně nám vyplní někdy až 90% toho denního času. Petře, v co ještě ve sportu věříš nebo o čem ve sportu sníš pro zbytek tvé kariéry, která může být třeba ještě dlouhá? Tak to je ten můj vytyčený cíl, kterým bych chtěl jít, za kterým bych si chtěl jít až do té olympiády v Paříži a to je prostě podívat se ještě do jednoho velkého finále a na evropské scéně se pokusit ještě bojovat o medaily. To je takový můj prostě nejvyšší cíl. Je olympiáda v Paříži daleko nebo blízko? Časově krátce po tělním věku jakoby je to strašně za dlouho. Co může být největší překážka na cestě do Paříže? Já si myslím, že jedině zdraví. Jako běhat překážky už umím, když budu zdravý, udělám i nějakou formu, takže v podstatě, když budu zdravý, tak se můžou dít zase ty věci, které mi dělají radost v tom sportu.
Mezistupeň nebo mezizastávka je letošní letní sezóna, která má dva vrcholy, mistrovství světa a mistrovství Evropy. Co plánuješ, jak s těmito dvěmi vrcholy chceš naložit? Chci do nich dát úplně maximum a nebudu si vybírat, jestli na tuhle se připravím hůř nebo na tuhle víc. Jak někdo má třeba v plánu, že sebe soustředit třeba víc na mistrovství Evropy, protože na světě by třeba neměl takovou možnost uspět, tak já půjdu obě prostě na max. Co to půjde? Jsem ve věku, kdy prostě nevím, který závod je pro mě poslední. V podstatě díky zdraví, takže v podstatě já, když prostě někam přijedu, tak mám hlavu nastavenou prostě na max. Do všeho jdu naplno. V tobě je obrovské množství energie, to je zcela evidentní. Jak s touto energií hodláš naložit, až přece jenom třeba po té Paříži tvoje kariéra jednou skončí? Budu pracovat rukama. Normálně mě by to asi nevadilo, protože třeba můj soused dělal tuchou techniku a když jsem měl to zranění a nemohl jsem v podstatě trénovat, a tak jsem v podstatě tu rehabilitaci dělal, takže jsem mu pomáhal prostě na stavbě se vzduchotechnikou. Taková rekonvalescence pohybem a bylo to hrozně super. A endorfíny, které ti přináší sport, tak ty nahradíš čím? Nevím, no všichni tvrdí, že pak už je čas na to dítě, no, který v podstatě může tohleto všechno jakoby přejmout, tady ty endorfíny, tu radost, naštvání. No vidíme, no, ale to je otázka hrozně do budoucna. To určitě. Petře, já ti strašně přeju, aby si vydržel zdraví, protože zcela evidentně to je to jediné, co tebe může zabrzdit při dalších závodech. Přeju ti krásnou přípravu na sezónu, ať všechno funguje a díky, že jsi tady s náma byl. Já moc děkuju a děkuju za pozvání, bylo to super.